Takže ahoj, já vás zdravím z Brodského klubu Oko a vedle mě už sedí náš host, Pauli Garan, takže ahoj Pauli, jak se máš? Ahoj, čau. Máme po zvukovce, jsme připravený, takže se mám dobře. Takže se těšíš na dnešní koncert? My jsme tady hráli minule, tady jsme minule hráli vlastně s hardcoreovýma kapelama, i s kamarádama z Hopes a bylo to skvělý, takže se těším i dneska. To mluvíš určitě o November Weekendu v roce 2014, když jsi tady hrál. Takže jak na to vzpomínáš? Určitě dobře, ne? Na fanoušky, máme tady dobré fanoušky, ne? Dobré prostředí. Hele, ten datum a všechno to si nepamatuju samozřejmě, takže jsem rád, že jsme to připomněla, kdy to bylo. A vlastně myslím tohle z toho a bylo to skvělý, právě mě to překvapilo. Neviděl jsem, co mám čekat od společné akce s hardcoreovýma kapelama a vlastně furt doteď na to vzpomínám jako na jednu z nejlepších akcí v takovýchto klubech, který jsou jako dobrý, není to nic jako novýho, jsou to nějaký zrekonstruovaný kina nebo divadla, který já mám rád, takže to pro mě byl zážitek, na který rád vzpomínám. A co se ti vybaví, když se řekne Havlíčkův Brod? Vybaví se mi, nic, ne, vybaví se mi fotka ze stage, kterou jsme tady měli vlastně se všema klukama, se kterými jsme tady hráli a vím, že jsem měl tričko právě od Hopes s takovým buldočkem, který jsem měl hrozně rád a někde jsem ho ztratil, takže vždycky se na tu fotku aspoň podívám a říkám, ty vole, to byly doby, tohle triko a všechno to bylo tak nádherný, teď to stojí za píču všechno. A jak zatím hodnotíš turné probíhající? Už máš za sebou pár koncertů, začínal jsi v Olomouci, jestli se nepletu. Tu dohodnotím zatím velmi dobře, až na to, že ten start jako nebyl úplně nejlepší. V Olomouci bylo asi 200 lidí v předprodeji a z předprodeje přišlo jenom 100. Což vůbec nevím, jako, co ty lidi dělali, jestli zapomněli na ten termín, nebo... A doteď nevíte, co se stalo? Nějak jsem to jako nestudoval a na místě vlastně přišlo asi kilo. Takže na jako ten velký prostor, tady jsme čekali, že bude zaplněný, tak to bylo takový jako prořídlejší na to, jaký to bylo na minulých jako zasávkách. Ale zas taky to byl jako super klub, super atmosféra. Takže se nemám na co stěžovat a ostatní ty koncerty zatím jako dopadly všechny skvěle. A včera jsme hráli na Majalesu v Hradci a tam to bylo boží taky. Tak na to navážu, vlastně včera jsi hrála v Hradci a příští vystoupení budeš mít na Majalesu v Praze, jestli se nepletu, 29. dubna. Takže vlastně Brod je taková mezizastávka mezi festiákama. Takže otázka zní, jestli máš radši letní festivaly nebo nějakou klubovou scénu. Tak ono to bylo naplánované naším booking manažerem tak, aby právě do té tour klubový se vlezly i ty Majalesy, které jsou vlastně jako openery. A já popravdě mám radši tu klubovou atmosféru, ty fakt jako narvaný malý sály, že i občas lamentu nad tím, jestli hrát fakt ve velkých prostorech, nebo jestli to udělat jenom pro menší klub, kde vím, že to bude narvaný. Ale postupem let vlastně jsme zjistili, že i na těch velkých stagech docela jako ty lidi fungujou a tu show máme si myslím vystavenou tak dobře, že to funguje jak venku, tak vevnitř, ale furt převládají ty klubíky prostě. A teď otázka, co zajímá asi všechny tvoje fanoušky, kde bereš inspiraci k textům? Třeba takový penicilín? Hele, tak penicilín zrovna to je starý text, který jsem napsal za dobu BPM. Teda spíš ta první sloka, druhou jsem dopsal až teď. A tu první sloku jsem přepsal a je to inspirovaný, já nevím, no, čím se inspiroval, jsem inspiroval všem kolem nebo knížkama, věcma, co mě v tu chvíli jako baví. A tohle to je trošku takový odkaz na Henry Millera a knížku Obratník Kozoroha, protože to je taková jako dekadentní kniha plná úchylností a takového bohemství. Tak jsem napsal takovou snůžku myšlenek, která vlastně jako zasazená do bytu, kde já přemítám a jsem takovej drogovej a halucinogenní. A teď poslední otázka, co by si skázal všem svým brodským fanouškům? Všem brodským fanouškům, jo. Pokud, já nevím, jak to dneska dopadne, takže nevím, co mi skázat. No nicméně, z minulého koncertu a z toho, jak jsem tady zažil tu atmosféru, tak bych jim chtěl vzkázat, že si toho vážím, že i takhle jsem, kde se konají většinou hardcoreový koncerty, takže na nás přijdou, udělají super atmosféru a doufám, že i dneska tady v sále pokecám s x lidma,
to vím, že minule bylo super, že hodně lidí za mnou přišlo a byly to dobrý debaty, nebyly to žádný pitomosti, tak bych jim zkázal to, že jsem rád, že tady jsou celkem jako si myslím chytrý lidi, který vědějí, na co jdou a dokážou pak udělat dobrou atmosféru, takže děkuju v podstatě. Že to byl Pauli Garant a vy už se můžete těšit na Sistrix koncertu. Tak a už tady mám hlavního pořadatele Rosťušímu, takže čau Rosťo, jak se těšíš na koncert? No těším se, trochu nervy a tak normální, no, takový zápas v okresním Přeboru. Tak ty máš s pořádáním takových akcí docela zkušenost, ne? Takže pořádáš November Weekend a dneska tady máš Paulího, tak když to porovnáš, co je horší, nebo jako na pořádání? Co je horší na pořádání? No asi nejhorší je asi tak nějak podržet nervy, být v klidu a asi myslet pozitivně, aby to jako si říkal, že to všechno bude v pohodě a asi nevyšilovat. To je asi takový nejtěžší, no. Jinak co se týče nějakých technických příprav, tak to asi normální, už standardní, tak jako normální, no. A stihneš si užít koncert vůbec, když máš kolem sebe takových starostí? Hrozně vlastně si říkám, že bych k tomu jako chtěl dospět a s těma všema lidma si hrozně popovídat, ale mám nějakou vnitřní pohnutku, která mě hrozně nutí běžet tamhle, že tam třeba něco chybí a tak, takže určitě se těším, až do toho dospěju a budu si moc hrozně pokecat s těma lidma a užít si třeba jako i ten koncert, no. A stejná otázka jako na Paulího, co by si vzkázal našim čtenářům magazínu Zoom? Co vzkázat? Sledujte dění, ačkoliv chápu, že dneska těch koncertů a pozvánek je hrozně moc. Věnujte se věcem, co máte rádi a buďte šťastní, choďte na koncerty. Milé, rád vás uvidím. To je asi všechno. Děkujem za rozhovor.